Takže už dneska večer se těšte na neskutečný mejdan i v éteru Evropy 2 v rámci akce Dance Celebrations Evropou 2. No a příští pátek 18. září se v Praze zastaví boss DJů, a to DJ Tiesto. A tohleto je kdo jiný? Samozřejmě DJ Tiesto, Adagio for Strings. Tiesto. Tento víkend na Evropě 2. No a kdo se vydá na pražský koncert do O2 Areny, tak to je určitě taky Jakub. Jakube, já tě zdravím, čau. Ahoj, ahoj. Tak Jakube, bylo to velký úsilí se do studia, no, 257 408 88 jako třetí. No bylo to strašný, zkoušíme to celý den a nakonec to dovolila přítelkyně, já jsem to teda přebral od ní, ale je to super. Jo, takhle ty necháváš ženský dělat tu těžkou, složitou práci. Já voláme asi ze 3 mobilů, takže... Jo, já myslel jako, že potom vyžereš smetanu, víš, a takhle. Ne. Prosím ona bude se mnou, to bude dohromady. To jsem chtěl vidět, si s tebou půjde přítelkyně. Každopádně, Jakube, víš, co všechno dostáváš? No, lístky, hlavně tu véču, to se těším. A ještě něco, CDčko. Jasně, CDčko Dance for Life, voucher do luxusní restaurace La Casa Argentina, no a samozřejmě 4x lupen na Tiesta do Prahy. Tak Jakube, gratuluju a ukaž mi, jakou máš radost. Děkuju moc, mám obrovskou radost. Jo! Tak jo, užívej soboty a měj se parádně, Jakube. Čau. Ahoj. Horký novinky Evropy 2. Bude si drüber gehen. David Guetta a Akon. Nová muzika. Sugar Babes. Evropa 2. Maximum nový muziky. Maximum muziky. Preškere. Polský-Land. Hansetrans-Auto. Pohrádce nízkých cen už míří do finále slavnostního otevření. Dostaví co proto přemrštěné ceny. Möbelis men výprasku srdečně se směje. Preškere. Möbelis na adrese Horní 79. Eigentlich noch 200 Kilometer bis zur Grenze. Tisícem speciálních nabídek ve všech prodejnách Möbelis. Lebix nestojí skoro nic. Diskont Slavitka. Na toll, die macht Werbung bis ins 2. Nově možnost odpočtu DPH pro podnikatele. Nově možnost odpočtu DPH pro podnikatele. Referenské vozy s možností odpočtu DPH pro podnikatele na www.referenského.cz. RD Styl, rodinné domy na klíč. Navštivte nás v nově otevřeném vzorovém domě RD Styl v Olomouci u Zoo na Svatém Kopečku. Více na www.rdstyl.cz. Möbelis plán slaví otevření prodejny v Ostravě na Horní 79. Lebix nestojí skoro nic. www.a4truck.pl. Hier der deutsche Gebrauchtwarenmarkt in Polen. Urlaub machen in Polen, Ihr Auto ist schon da.